řeknu možná k tomu klíčovému gólu, gól, který rozhodl vašem vítězství. Krásná akce. Ono se u vás říká, že jste hlavně tvrdý hráč, ale tady asi vyhrála kreativita, jak byste to popsal? Jo, díky. No, tak mě je důležitý, když já na sebe natáhnu dva hráče a pak tam prohodím to Ferimu nebo Montovi, tak oni se tam pak už řeší sami a většinou je góla, takže za mě dobrý. Jak těžký to byl návrat s ohledem na to, že vlastně jste se nevracel do té první formace, byl tam Josef Stříbrný, kterému se dařilo proti Spartě a nakonec se sem zase stejně hýblovcům posunul. Ne, tak pochopitelně, že dal dva góly Stříbro, tak bylo jasný, že trenér asi se sestavu nebude měnit. Já jsem začal ještě tý leně, jako nějak jsem se o tom s trenérem nebavil, prostě jsem dělal svoji práci, no to nekoukám, jsem v první a ve čtvrtý, prostě dělal jsem svoji práci a to na trenérovi, kam mě pak dá. A v tomhle zápasu je gól a jedna asistence a vítězství a vy máte vlastně skvělou sérii, 5 vítězství v řadě 7-8, tak je to tak, že jste to brali i s větší motivací, že hrajete proti úradujícímu mistrovi, kterému se notabene taky moc nedaří? Ani ne, my se nekoukáme, proti komu hrajeme, prostě hrajeme furt stejně, dáváme do toho 100%, ani nekoukáme, jestli jsme vyhráli 5 řadě nebo 5 řadě prohráli, prostě jdeme do toho zápasu na 100% po každý a... Jste něco mohl sledovat, jednak ve střílečky jako hráč, samozřejmě účastnit se toho zápasu, něco dá se říct z hlediště nebo z jiné pozice, tak proč je Litvínov tak silný teďka, proč ty výsledky jsou? Já si myslím, že jsme konečně začali hrát hokej, který po nás chce trenér a hlavně hrajeme dobře z obrany, Jaro je výborný v bráně, takže já si myslím, že když takhle budeme hrát dál, tak se nám bude jedině dařit.